nezáběr zevnitř a zvenku. My jsme byli sami překvapení, co z toho lze za kvalitu, protože ty klasické kamery už děláme dlouhá léta a to má nějaký rozlišení. Z tohohle jsme opravdu soudili, nebo i s tím rozhledem jsem zjistil, že to má čtyřikrát lepší kvalitu. A má to minimálně čtyřikrát menší cenu. Jediné, co to nemá, má to jedno ale, že to nemá připojení na antenu. Ale z praxe jsme potom zjistili, že to zase není taková funkce, kterou by tak často dělali. Já, obejdeme to prosím tě. Tady je síťka a já tady nic nevidím. Musíme to pustit. Zkus odevřít to okno. Preferuji, poštěkně to. Budeme to dělat. Spíš preferuju potom ten kvalitní záběr, se na něj podívat, udělat po případě z něho nějaký fotky. Thank you.